Další video ohledně Opata. Detektiv Miki. Opatová cesta do jailu. 59 minut. My se na to koukneme ze streamem a já k tomu potom vydám nějaký svý prohlášení. Jo, já bych nerad dostal strike od pana Majka, takže my se na to ze streamem v klidu podíváme a dáme na konci nějaký vyjádření v rámci statementu a tak dále. Já nevím, jak v rámci toho člověka prostě pokračovat. Dal mě strike na video, dokud ho chválím, tak je spokojený, strajky nedává. A když ho přestanu chválit a vytknu mu něco, tak hned strike, to je zlý a prostě sněhová vločka hadra. Já to nechápu, proč prostě, jo. Ale okej, je to jeho věc, no, je to jeho věc, jsou to jeho videa, takže já se na to podívám a vydám k tomu statement, okej? Advokátka dostala od našeho detektivního oddělení minulý týden 6 dalších poškozených, které bude předávat policii ČR. Jestliže má detektivní oddělení, má fakt jako registrovanou detektivní kancelář, by mě jenom zajímalo, jenom tak z hecu. Vynechali jsme deformaci hlasu, což je docela dobrý, a řekl bych, že teďkom to teprve napovídá tím směrem, že to začíná být opravdu seriózní. Jako upřímně, on tam ten voice changer byl úplně k ničemu, protože jediný, co udělali, že posunuli pitch voice, jo? Znamená, když já udělám tohle, tak jsi schopný to odfiltrovat, pokud zjistíš, jaký level pitch voice jsem použil. To je to. Myslíte si, že na té psychiatrii skončil kvůli tomu, co si s tou Kaťou udělali, nebo kvůli tomu, že je prostě on sám jako nějak znamenaný? Toto je třeba strašně špatný styl otázky. Proč si myslíte, že na té psychiatrii skončil, je dobrá otázka. Ale myslíte si, že to nebo to je, to není dobrý styl otázky na to, že to má být jako nestranný. Tak teď po chvilce poslouchání a řeším to, že tady holky vlastně šli k Opatovi, souhlasili potom s různýma věcma s Opatem, s tím, že Opat je balil, ale zároveň jim pouštěl video, jak to dělá s jinou holkou, která byla nezletilá. Což je nezákonný. Jo, produkce videa, P videa s nezletilou je prostě nezákonný. Teď tady řešej nějaký přijímání toxických látek, návykových, čehož se účastnil Jirkos, Žumpa a Opat. Jestli to takhle jako půjde dál, protože co poslouchám, tak Jirkos tam byl hodně zainteresovaný v některých věcech, tak ještě, aby z toho nevylezlo nejenom jedno trestní oznámení na Dana, ale zároveň s tím natáhli tyhle ty dva další borce, protože mi to přijde prostě strašně zvláštní. Ale fakt mě přijde hrozně divný, že holky viděj, co dělá Dan s jinou babou, on to má nahraný, ukazuje jim to. Já, bejt, kdybych byl holka, tak se otočím a půjdu. Kdybych byl kluk, jako že jsem, a holka mě bala na to, že mě pustí video, jak si to rozdává s jiným klukem, tak se taky otočím a jdu. Jo? Cílovka v rámci Opata, zatím, co tak slyším, jo, podle názoru ostatních, je vlastně mírně labilní, nestabilní, z nějakého toxického vztahu, takže lehko ulovitelná na každou blbost. Já jsem hrozně zvědavej na video od Dana samotného. Protože upřímně, čím dál tím víc si začínám myslet, že Dan by žádný video dělat neměl, protože je taky docela možný, že poskytne nevědomky spoustu důkazů sám proti sobě. Až to bude dvouhodinový video. Bez porady s právníkem, kámo, ani ránu. Tady to pro mě teďka bude jako trošku těžší, ale já o tom hrozně nerada mluvím. No, on si mě k sobě jako prostě přitáhnul jako předpostelí a začal mě líbat. Tahle ta situace byla pro mě jako šokující a já jsem jako stuhla, protože stejně jak vlastně kamarádka, tak já jsem měla před ním jenom toho, kterého jsem zmiňovala, toho toxického přítele, ex-přítele, a s nikým jiným jsem neměla žádnou zkušenost. Byl to taky prostě vlastně druhý kluk, se kterým jsem se v životě jako líbala. Mm-hmm. Ale v této situaci, kdy jsme se líbali, to jsem svolila. Do tohohle mě nenutil. Ono potom
tohle situace, co teďka řeknu, ho neomlouvá vlastně, protože mi začal postupně šahat na tělo, což se jako asi dá předpokládat v té situaci, že se spolu líbáme, že jasně. To asi jako možná si myslel ode mě taky, že já jsem se nechala jako, tak že má tu svoje. Nebyla proti, takže jasně. On byl s tím asi... Do té doby tohleto všechno, s tím jsem byl jako v pohodě, sice to bylo pro mě šokující, byl to prostě druhý kluk, s kterým jsem měl, ale on si mě vlastně otočil zadkem k sobě a začal mě vlastně jako zvedat tričko a sjížet mi jako na prsa, sjížet mi do kalhotek a v ten moment já jsem řekl, že jako absolutně ne. A když jsem prostě... mu řekla, že ne, tak on jako... Ne, on nepřestal, on pokračoval dál, on mě jakoby... I tak jako divně čuchal ke krku a tak divně mě jako dýchal, prostě čuchal a vždycky mi přesně vzdychal mi do toho ucha a bylo to takový prostě fakt hnusný, ale nedal se a asi až to nechci kecat na podruhý, na potřetí, už kdy jsem fakt jako byla taková, že ne, jdi ode mě ruce pryč, tak mě jako pustil. Uh-huh. A... Takže aktuálně dobrý. Ale co se bude dít dál? A já jsem jako strčila, ať jako jde pryč. No já jsem jako by tak nějak začala jeho ruce vlastně jako blokovat, aby na mě nešáhal, držet ho, aby mi jako nesíštěl víc nahoru a dolů. A pak jsem ho prostě úplně, snažila jsem prostě jako takhle jako loktama, víš, do těch rukou. On, oproti mě on byl v té době prostě silný. On byl tlustý, takže ono to bylo trošku upřímně těžší, já jsem měla v té... To nebylo hezký. To bylo fatfobní. Co by na to řekla Deniska? To by asi 45 kilo. No, já mám 40. Takže si to asi lidi dokážou představit. Takže jak by pro mě bylo těžké, třeba tady, já nevím, našeho Máru, kdybych ho měla otlačit, neotlačím. No, prostě nemám šanci. No a já jsem ho teda od sebe odstrčila a odešla jsem domů. Naštěstí, on mě jako nezamknul, pak už mě nějak jako nenutil, nic, já jsem prostě odešla domů. Ale i vzhledem k této události, co se stala, tak pořád, já prostě nevím proč, ale bavili jsme se spolu dál a udržovali jsme spolu kontakt dál, což... Tak jako já teď to řeknu, jako ono se vlastně nic špatného nestalo. Jo, začali se líbat, on ji potom začal ošahávat, i to bylo nepříjemný, řekla ne, ne, ne. A on prostě to neakceptoval, sice až na potřetí, ale akceptoval, takže tady se vlastně nic špatného nestalo. A předpokládám, protože jsme v necelé polovině videa, že se velmi brzo něco špatného stane, protože holka souhlasila s tím, že se budou vydat dál. Jako nevidím tam zatím žádný problém, to asi nebyl důvod k rozchodu, že jo. Tady jsme si teď vyslechli chování opata v bytě po Agraelovi, a že tam měli borca, teď nebudu řešit Nick, který byl špatný na srdce a byl proti všem návykovým látkám a že i tohodle tejpka do toho nutili, foukali na něho kouř z mařenky a jo, jako celkově jako zatím, co to video poslouchám, tak můžu říct jen to, že se divím, že se vůbec v rámci té agresivity, pod kterou museli podstupovat, toho agresivního chování, toho arrogantního chování k tomu a takového toho panovačního přístupu, takže se s ním vůbec některá z holek bavila. Jo? Pořád prostě posloucháme něčí názor, já říkám svůj názor, jo? Nevynáším žádný soudy, žádný statementy, ale tady toto mně přijde prostě obrovský crazy, tady mně přijde fakt jako neskutečně bláznivý to, že nechápu, jak je možný, že holky lezou za tím bad boyem, za tím zlým, arrogantním, protivným klukem, který jim dělá peklo, který prostě řeší návykové látky, který je sprostej, který je používá jako uspokojovací hračku a nechápu to. Fakt to nechápu, tyjo. Přijde mi to hrozně divný, přijde mi to úplně jako neskutečně nepříjemný to poslouchat. Jo, nevím. Počkej, tam přítomnosti Diana se zdala nějakou nebo... Tvrdší rozhodně. Ne, prostě jste... Jo. Mhm. No a teď to máš zase, jako... Řešili jsme tady v chatu, jestli je to na podmínku nebo na kriminál.
podmínka by bylo třeba to kouření marušky s nezletilejma. To by bylo na podmínku. Ale tady je jako kombo několika trestných činů, které jsou do jednoho. A teďka ještě to není jenom to, že by to byl Dan, ale lidi kolem. Buď to ty lidi mlčeli, anebo se na tom přímo participovali. Ať už distribuci těch návykových látek, natáčení a tak dále, tyjo. Je to docela crazy. Je to fakt docela crazy a mě fakt napadá asi jedno jediné, co bych řekl všem lidem. Dávejte si bacha na to, s kým se stýkáte. Dávejte si bacha na to, s kým se bavíte a dávejte si bacha na to, co se vám může stát. To, že je někdo známá osobnost, neznamená, že je to hodná osobnost. To, že někdo má online nebo televizní nebo jakýkoliv charakter, ten skvělej hodňácký charakter, je to prostě rytíř par excellence, neznamená, že v soukromí to nebude ten největší chlív. První holčina dovykládala svý story, zůstává nám tam druhá holčina. Tady té holčině mimo vlastně servidování lehkých návykových látek nebo omamných látek a pokusu o servidování i tvrdých omamných látek, opat jako skoro nic neměl udělat. Jo, bylo to nepříjemný s ním, nepříjemná zkušenost, ale k tomu ZNASILNÍ tam nedošlo. Jo? Byť se choval podle slov té holky úplně jako otřesně a neurvale, tak jako se nestalo nic vlastně, z čeho by si měla odníst úplně extrémní trauma. Byla to v tomto případě, bych řekl, nepříjemná puberťácká zkušenost s pitomcem a to je tak všechno. Jo? Můj názor, to je jako teď, já to musím furt opakovat, protože já se nechci potom tahat někde po soudech s někým a hádat se, že jsem někoho z něčeho našknul, prostě poslouchám tady názory lidí a sděluju do toho svůj názor, jo. Kde je pravda, jak jsem to řekl už hodněkrát, určí soudce, nikoliv my, jako lid, to je prostě blbost, to nemůžeme, že jo, neměli bysme. Nebo to říkat nesmíme, protože každý si v hlavě děláme nějaký svůj názor. Já to řeknu ještě jednou, jo? Já jsem, když jsem viděl Opata v rámci gamingu, když byl na akci, kde prostě byl nalitej, hrál si na bejra, byl tak arrogantní a tak zlej a tak protivnej, že byl na takovou tu Alexovskou usměrňovací, takovou, jakou dostal zrovna bejr, jako dvě, takový ty hladící Alexovský, jo, minimálně na to zrali. Co tady zatím poslouchám, tak ten kluk se měl chovat dost jako neurvalé, což šel není na žalobu, doručovat a servirovat těm holkám, nezletilým holkám návykový látky a omamný látky, což už je jako průšvih. A jediný, co mě jako hlava nebere, že ty holky se kolem něho furt jako dál motaly. Kratší nebo delší dobu, ale furt se kolem něho motaly. Ale prostě já osobně fakt řeknu každému, nesedí ti atmosféra, ať seš u sebe slavnějšího člověka, ať doufáš v sebe větší pozornost od toho slavného člověka. Nesedí ti něco, seber se a běž pryč. Seber se a běž pryč, neriskuj nic, nečekej, že se stane nějaký zázrak, nečekej, že se stane něco. A ty budeš tou šťastnou osobou, která bude mít po boku toho slavného člověka. Nečekej na to, jestliže je to chlív zdrhej. A to i v soukromí, i mezi neslavnýma lidma, prostě ve vztazích. Jestliže se někdo chová jako chlív, to by to nedělá dobře, to by je to nepříjemný. Jestliže se někdo chová tak, že ty s tím nedokážeš koexistovat a nechci s tím koexistovat, tak prostě utíkej. Jo? Protože většinou potom, když jsem třeba dvakrát říkal, že toho nechal. A třeba na hoďku, pak nějaká další příležitost, kterou třeba prošel, tak prostě mě vzal No a prostě si dělal jako přes oblečení přirážel, dotíral. Vlezlej puberťák, který se chová, ale vlastně tak trošku neškodnej. Sorry, že to tak říkám, ale prostě toto je tak strašně na sílu, že já na to nemůžu říct asi nic jiného. Ale prostě nechápal jsem to.
No, potom jsem tam teda chodil třeba jednou týdně pomáhat uklízet, což se všem to dokola, furt se mě snažil prostě nějak. Prosím, dostával jsi za to aspoň něco? Jo, třeba mi koupil dvě krabičky cigaret, nebo mi dal třeba 300. V tu dobu mě bylo 16 let, no, takže jsem byl jako, že jo, peníze. Všichni znají finanční situaci v 16. Ano, no, vlastně. Jako výběk, ale všichni no, tak vlastně jsme tam začali chodit tady s kámoškou a to potom vlastně řekla jste se, jak nám tam nabízl ten prášek a to vlastně poslední den, co já jsem u něj byla a vůbec jsem se s ním jako bavila. Uh-huh. Tak už vlastně jsem jenom slýchala od všech ostatních, co se jim dělo a tak. OK, to znamenalo vás to nějak jako v dalších vztazích? Určitě, já jsem pak jako nebyla nějak extra schopná mít život normální jako. To, že kluci dotírají, bych řekl, je docela normální. Do určitého věku si myslím, že je to docela normální. To, že žebrají, jako není úplně OK, ale prostě tak to je. Jo? Neměli by žebrát, měli by fakt jako tolerovat to, že holka řekne ne, tak ne. Dobrý, tady Borka řekla ne a opat to akceptoval. Sice jako ne úplně s radostí a zkoušel to dál a dál a dál, ale vlastně se holce jako nic nestalo. Co se jí teda stalo, že potom neměla schopná mít normálně píp, uální život? Jo? Co jí teda ten opat udělal? Jako dobře. Já jsem tady z tohohle trošičku, celkově z toho videa takovej trošičku rozpačitej, protože mi to přijde, že se tady strašně tlačí na pilu a snaží se vymášnout něco, co tam není, ale to si za chvilku zhrneme. Já se jdu dívat dál. OK, zhrneme si to. Dvě holky. Jedna, která si jako nezletila s opatem, měla dát něco tvrdšího, bílýho, něco jako hladká mouka, ale víc účinnýho. A druhá, která s ním kalila a sem tam zahulila. V obě dvě se opat otíral oblečení přes oblečení a dělal kopulační pohyby. U obou dvou je zkusil manipulovat opaskem přes krk a podobně. Ale kdykoliv mu řekli ne, tak opat přestal. Když to potom zkusil znovu, zase mu řekli ne, tak zase přestal. Toto video celé bylo hrozně na sílu, hrozně na tlak a strašně moc pro mě neuvěřitelný. Jako ne, že neuvěřitelně boží, ale prostě jenom neuvěřitelně, jako že jsem mu nevěřil tomu videu. Ale přesto všechno, pojďme se podívat do chatu, jo? A co budou dělat, když se z toho nic nepotvrdí? No, budou mít všichni problém, když soudce řekne, že opat je nevinný. A třeba po tomhletom videu, ano, tady se opat podle tohohle videa měl dopustit spousty hovadismu. Jo, fakt měl. Ale nic, nebo skoro nic z toho, co by mělo jít k soudu. A co by bylo prostě na kriminál, jako opatovat cesta do jailu. Jo, OK, chápeme se. Jo. Ty holky za ním chodili dál a dobrovolně a pomáhali mu s úklidama a tak dále, pak se na to vykašlali po nějaké době. Ta jedna, konkrétně tahle ta, co je tady napravo, tak ta musela chodit, obě dvě vlastně chodili na terapie a ta napravo není schopná mít normální styk, protože se o ní někdo třel, oblečení přes oblečení. Toto je fakt jako, toto je další video, který nemělo opustit kameru. Který prostě mělo zůstat někde v šuplíku zalezlý. Toto je marnost. Ale, OK, pojďme si to zhrnout. Z prvních videí jsme zjistili, že opat měl tyhle ty prsty v holce pod zákonem. To je ZN, AS a tak dále, jo? Problém. Další jsme zjistili, že třeba tu francouzsku, tu svoji partnerku a tak dále a i třeba X-Holakis a další holky měl fakt jako ZN taky. Prostě styk proti jejich vůli, slzy u toho, pláč. To je špatně. Další, natáčení P produkce s nezletilou a ukazování. To znamená víceméně jako, že distribuce. To je taky problém. Jo? Další, je tam ty návykový a omamný látky pro nezletilý. Taky problém. A tohle toto, on se o mě třel a já jsem mu řekla ne, tak on s tím přestal. Já nevím, jako na místě opata,
Já bych možná to video fakt asi nevydával, já bych se na to asi vykašlal, protože fakt tam pro něho bude riziko, že si na sebe omylem ušije oprátku. Jo? Nebo uváže, to je jedno. Ale tady tohleto video nemuselo asi fakt opustit SD kartu a nemuselo jít do světa, protože tady se vlastně jako nic nestalo. Tady holky ukázaly, že jsou naivní naninky, že jsou ten typický případ, který opat balí. Tady jsem ti dal růžičku, vyfok se na Instagram, označ mě na Instagramu, jak ti to přesdílím, OK, už mám kontakt, paráda, pojďme se potkat a tak dále. Ale jsou jedny z mála, kterým on vlastně jako po S stránce nějakým způsobem neublížil a možná tak jako by tam šlo o ty omamny a návykové látky. A o fakt hovacký chování. Já nevím, jo. Já z tohohle mám tak příšerně špatný dojem, že si říkám, že jako bych to chtěl odezřít celý to video, ale ono už to nejde. Co bylo uzřeno, nelze odezřít, jo? Co bylo řečeno, nelze odříct a tak dále. Proto se snažím tak teďkom, jako mám pocit, že jsem strašně na ostří nože. Já z tohohle videa nemůžu říct, že jsem najednou na opatové straně. Ani omylem. Ani omylem. Ani omylem. Mě je Dan vrcholně nesympatická bytost, jo? Ale to je věc jiná. Na druhé straně, ale zároveň s tím já nemůžu říct, že jsem na straně těchto holek. Nejsem. Nemůžu být. Ze střízlivého uvažování nemůžu být prostě. To prostě jako, mimo toho, že se choval jak chlív, jim nic neudělal, ale přesto šli na terapii a mají s tím XY let už problémy. Co mají říkat ty holky? Tady to bylo v chatu, jo? Co mají říkat ty holky, kterým se fakt něco stalo? A porovnáš to s tímhletím, jak oni tady ze sebe dělali ty největší chudáčky, pak vezmeš holku, které se fakt něco stalo, která byla zn AS ilněná, jo? A dáš to do stejné roviny vlastně. To je zlo potom. Chápeme se. Jo, další věc, mám tady v chatu holku, která vám dávala tu zpověď, jo? Kvůli které jste viděli video, jaký je život vedle manipulátora, nebo jo, prostě, OK, její text. Chápu, že to těm slečnám bylo nepříjemné a že jim to vadilo. Asi bych tam nechodila pomáhat a uklízet, když by mi něco takového vadilo. A na to, že neměla ta holčina, ta napravo, pojďme se na ní podívat ještě jednou, tahle ta neměla normální S život potom a musela chodit na terapie a nebyla schopna normálního S života, tak to řekla do toho, na tu kameru totálně v pohodě, jako to tam flákla, jako prostě vegač, jo. A pak píše, bohužel na mě to působí připraveně, až jako vycucané z prstu. Vyložení nic strašného se jim nestalo, aby byly traumatizované. Jako by si slečny jen chtěli přihřát polívčičku a chtít se nějak potřebně zúčastnit v hutném tématu. Jo, tak to na mě působí taky. Děkuju. Děkuju za tohleto jednoduché zhrnutí. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte vy. Jo, pokud vám to teďkom dává nějaký smysl, mě to nedává smysl vůbec. A pokud bych měl brát tohle jako bernou minci, tohleto video, tak vám řeknu, že v návaznosti na takovýhle video by byl opat schopný se z toho vysekat levou zadní. Jako takhle. A nebo teda, ještě je tam jedna možnost, a to, že Mike, Ogi a paní Ogijová a pan Megastar udělali ten rozumný krok, že přestali zveřejňovat ty opravdové oběti. Což by byl fakt jako dobrý krok. A dělají prostě jenom takovejhle cirkus, aby to jelo na hero a aby tam byly nějaký peníze a aby prostě se z toho nějak ještě trošičku vytankovalo fejmy a pár kaček navíc. Protože rozdáváme hero zadarmo, jo, a samozřejmě ty si dáš hero zadarmo, příští měsíc na to zapomeneš a Mike má vyděláno. Komentujte, prosím. Jinak zároveň s tím na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video. Cinkněte na zvonček, kde jdeme další videa, přijďte za náma live na stream a čekněte mi Ko-fi, za každou podporu budu mega happy. Mějte se krásně. Čau. Na kofičku na vás čeká merch a nějaký takový drobnosti a dárky. OK? Čus.